Já to mám dobře, ty Báro, takhle. A teďka všichni mu tam načurá. Bacha, počkat. Nachčíte mu tam. Přidejte mu něco. Ovíči, měl jsem se říct ovíc. Takových komárů. Pojďte, to smrdí. Jaký to je? Tak je to pocit topit se ve sračkách. Mrznou mi kouha. Dělej. Já bych se také rád vychcal. Nechtěj ty už tak kámočky, jo. Dělej Honza pole. Na to za 100 Teď tam tak dlouho dělá, on se seknul. Tam někdo zašpuntoval. Bacha, machu, Káje, uhni. Víš, ale jsi tam i zpátky. Ne, nelezu. Nedostaneš ani halíř. Řekl jsem Tam to víc. šprajcuješ, nebo to prostě... Dělej, pojď. Už nemrznou ruce a napouští se do toho. Mám to zašpunte. Ty špunte. Pojď. Ale už je venku. No, ještě zpátky. To stačí. Co, kanálek? Díky, počkej. Teď se mu tam příčí a bude. Sunej si ty kouk, tam zůstane. Pak ty nepostaví, nebo tam zasekneš. Postaví, ty vole, to má asi 3 stupně. Je to tam. Jo.